Zdravičko. Toto video je další navazující video na trojici videí o modech a modpecích a je reakcí na dotazy, jak dostat svůj modpek do Technic Launcheru. Takže takto. Řekněme, že můj modpek mám nachystaný Nějaké složce. Tady mám svůj Minecraft a mám tu složku Mods, kde jsou ty mody. Mám tu složku Config, kde jsou jejich konfigurace. Vytvořím si nějakou složku, ve které si ten Modpack poskládám pro, pro, ten, pro, pro export do toho Technic Launcheru. Řekněme, že jsem si vyrobil na C složku Modpack. V té složce budou tyto čtyři složky. Nevím, jestli to kormoc tam musí být, ale takhle to mají v Technic Packu v návodu popsané, takže tyto, tyto složky je tam třeba vytvořit. Logicky do config a do moc se skopírují příslušné složky. Že jo? Tady můžeme vzít ty tři, můžu vynechat tady tu složku, kterou si to vytvořilo až po startu, takže stačí tyhle tři módy, stačím je sem, Skopíruje se do složky mods. To samé s config. E, případně pokud jste žádné v těch konfiguracích žádné změny nedělali, tak můžete vynechat. Nemusíte kopírovat ty konfiguráky, protože po prvním spuštění si ty mody, ty svoje konfigurační soubory standardní verze si je vytvoří. Ale pokud už jsem nějaké úpravy dělal v těch konfiguracích, aby ty mody správně spolupracovaly a tak dále, tak musím skopírovat i ty i ty konfigurační soubory, takže dám Ctrl C a tady do config je skopíruju. Takže to mám předchystáno moc a config, to je celkem logické. V core mods nemám nic. A do složky bin je třeba dát ten forge příslušný, protože forge souvisí s tím, jaké mody máte. A forge najdu v klasické Minecraftu, najdu ve versions, Tady jsou ty profily, které jsem si vytvořil v Minecraftu a jeden z nich je Forge. A tady je executable jar file, jo? soubor jar. Tady ten. Takže ten chci skopírovat do složky bin v tom připraveném a chci ho přejmenovat na modpack takže to bude modpack.jar. Tady teď ty přípony se nezobrazují, protože to mám tak nastavené, ale je to prostě modpack.jar, což je tady executable jar file. Takže teď mám složku modpack, ve které mám bin config core moc moc. V moc mám mody, Kor moc nemám nic. V config mám konfigurace těch modů a v binu mám forge, který jsem přemenoval na modpack. A teď už mi stačí, kde to jsem, modpacks. Jak to udělám? Potřebuju tady ty čtyři vlastně složky. Dáme je send to zip. Jo, zabali do zipu. Pošlu je do zipu. Hm. A on se zeptá, co s tím udělám. Nazvu to třeba modpack. Jméno je jedno, vznikne modpack zip. Zip vlastně. V tomto případě 5 MB, když se do něj podíváme, měli by v ním, no on vynechal ten, tu prázdnou složku. Budíš, chce to zabalit nějakým, jo, když to zabalíte opravdu WinZipem nebo WinRarem, ve kterém zatrhnete, že to má být zip, tak on zvládne i ty prázdné složky. Evidentně s tím má klasický Windowsovský zip, s tím má problém. Ale budíš, tady by teda mělo být bin config, tam jsou ty mody, čili je tam zabalené tady ta Tady ty čtyři složky. Musí to být zabalené tak, aby přímo v tom zipu už byly přímo ty složky. Kdybych zabalil, kdybych to vzal, kde to jsem, modpack, kdybych vzal celou tu složku modpack, tak by uvnitř v, té, v tom zipu byla teprve složka modpack, což nemůže být, musí tam být přímo ty složky bin, config or, moc, moc. Takže teď mám modpack zip a ten musím dostat na internet někam, kde je přístupný přes HTTP. To znamená někam, kde bude existovat přímý odkaz na ten soubor. Ne, že se to bude ptát potom, chcete stáhnout, nechcete stáhnout nějaký login, nic takového to nesmí chtít. Musí to prostě po kliknutí na ten odkaz rovnou stahovat. Jednou z možností je Dropbox. Takže tady vidíme můj Dropbox, ve kterém já mám taky standardně modpack tady ho mám uložený a nahrát ho musíte že tady nějaký upload pošlete tam modpack a když tu dám send link tak mi to vrátí odkaz pro download akorát, že když chci, aby se to právě na nic neptalo tak tady na konci musím dát del rovná se 1 čili tohle to bude potom adresa důležitá, kterou potřebujete, to je adresa, na které se nachází ten modpack, ale na konci přidat tu jedničku místo nuly a tuhle adresu pak zadám do vlastně nastavení toho modpacku v Technic Launcheru. Čili na techniclauncher.com, nebo jak je přesně ta adresa, to si vygooglíte, si založíte svůj profil, abyste tam měli, dáte přidat modpack, nějak si ten svůj modpack pojmenujete, vyplníte o něm údaje a pak je tam kolonka, do které se zadává ta URL, čili ta adresa internetová, kde ten modpek leží. Takže to použijete tady tu adresu, kde na konci dáte akorát jedničku místo nuly. Tím pádem bude Technic Launcher vědět, kde váš, váš modpek najde, odkud ho má stáhnout a poslat těm, kteří si ho chtějí nainstalovat. A to je vše když pak uděláte nějaký, nějakou novou verzi, upgrade toho modpacku, nahrajete ho tady zase do Dropboxu, klidně pod stejným jménem přepíšete ten původní modpack a potom v Technic Launcheru si zvolíte, že je nová verze, popíšete, co je nového v té verzi, přidadíte i novější číslo a o zbytek se postará Technic Launcher. Takže tak to jednoduše zabalit do zipu, asi čtyři složky, moc, konfig a dobinu dát forge, který přejmenujete na modpack a to je vše. Mějte se